Srimad Bhagavatam, first canto, chapter 1, text 9. Z prvního zpěvu Srimad Bhagavatamu, první kapitola, sloka 8. 8. Veta, because you are submissive, your spiritual masters have endowed you with all the favors bestowed upon a gentle disciple. Therefore, you can tell us all that you have scientifically learned from them. Jelikož jsi pokorný, udělili ti tvoji duchovní mistři všechna požehnání, která si poctivý učedník zaslouží. Můžeš nám proto říci vše, čemu jsi se od nich vědeckým způsobem naučil. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The secret of success in spiritual life is in satisfying the spiritual master and thereby getting his sincere blessings. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur has sung in his famous 8 stanzas on the spiritual master as follows. I offer my respectful obeisances unto the lotus feet of my spiritual master. Only by his satisfaction can one please the personality of Godhead, and when he is dissatisfied, there is only havoc on the path of self-realization. Tajemství úspěchu v duchovním životě tkví v uspokojení duchovního mistra, čímž lze obdržet jeho upřímné požehnání. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur zpívá ve svých proslulých 8 strofách na počest duchovního mistra. S úctou se klaním svému duchovnímu mistru, pouze jeho uspokojením lze uspokojit osobnost božství. Není-li však spokojen, způsobí to na jeho cestě k duchovní realizaci jenom zmatek. It is essential, therefore, that a disciple be very much obedient and submissive to the bona fide spiritual master. Srila Sutta Goswami fulfilled all these qualifications as a disciple, and therefore he was endowed with all favors by his learned and self-realized spiritual masters, such as Srila Vyasadeva and others. The sages of Naimisharanya were confident that Srila Sutta Goswami was bona fide, therefore they were anxious to hear from him. Z toho vyplývá, že je v první řadě důležité, aby žák svého povolaného duchovního mistra poslouchal a aby mu byl ve všem odevzdaný. Srila Sutta Goswami měl všechny tyto kvalifikace žáka, proto od svých učených seberealizovaných mistrů, jako byl Srila Vyasadeva a další, dostal všechna požehnání. Mudrci v Naimisharani měli důvěru v povolanost Srily Sutty Goswamiho a proto také s napětím očekávali jeho výroky. Vetatvam saumya tat sarvam tatvatas tad anugrahat bruyu snigdasya shishasya guruvo guhyam apyuta. Jelikož jsi pokorný, udělili ti tvoji duchovní mistři všechna požehnání, která si poctivý učeník zaslouží. Můžeš nám proto říci vše, čemu jsi se od nich vědeckým způsobem naučil. In the prayers by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, he has stated, Yasya prasada, Bhagavad prasado, Yasya prasada nagati katopi. Vishwanath Chakravarti Thakur ve svých modlitbách duchovnímu učiteli říká Yasya prasada, Bhagavad prasada, tak dále. Srila Prabhupada said that he was reading the commentary by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur to the Bhagavad Gita. Prabhupada říkal, že četl komentář Vishwanatha Chakravartiho Thakura k Bhagavad Gita. Vyavasayatmika buddhi, this verse. Vyavasayatmika buddhir ekeha kurunandana. So this verse means that one should have one-pointed intelligence. Komentář k tomuto verši, který říká, že člověk by měl mít inteligenci zaměřenou na jeden bod. And that Srila Vishwanath Chakravarti Thakur commented that this means one should take the order of the spiritual master as one's very life and soul. A Srila Vishwanath Chakravarti Thakur to ve svém komentáři vysvětloval, že to znamená, že člověk má vzít pokyn svého duchovního mistra jako svůj život a duši. Well, this was Srila Prabhupada's great strength is that he never deviated from the order of his spiritual master.
A v tom byla velká síla Šrily Prabhupády, že se nikdy neodchýlil od pokynu svého duchovního učitele. His spiritual master, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, in the very beginning, in fact, before they even met, he already gave him his instruction. A jeho duchovní mistr Bhaktisiddhanta Saraswati mu dal svůj první pokyn dokonce ještě dřív, než se nějak potkali. And that was to spread Krishna consciousness in the Western countries. To bylo, aby rozšířil vědomí Krishny ve západních zemích. And when Srila Prabhupada wrote to his spiritual master in 1936, když Srila Prabhupada psal svému duchovnímu mistru v roce 1936, just 2 weeks before the departure of Srila Bhaktisiddhanta from this world, bylo právě 2 týdny předtím, než Srila Bhaktisiddhanta opustil tento svět, he received the same instruction. Tak dostal stejný pokyn. And Srila Prabhupada never forgot that instruction. Srila Prabhupada na ten pokyn nikdy nezapomněl. It is said that if one hears, that is the qualification. Je řečeno, že kvalifikace je, pokud člověk naslouchá. To speak, one has to hear first. Aby mohl hovořit, tak nejdřív musí naslouchat. Once when they were in Vrindavan, Srila Prabhupada came to visit with Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Jednou byl Srila Prabhupada na návštěvě v Vrindavanu společně s Bhaktisiddhantou Saraswatim Thakurem. And there was arranged for that day a parikram to go to some holy place. Na ten den byl uspořádaný parikram, návštěva nějakého svatého místa. And there was also a lecture by Bhaktisiddhanta. Bhaktisiddhanta také dával přednášku. Well, most of the persons present, they went on the parikram to the holy place, but Srila Prabhupada preferred to stay and hear the lecture by his spiritual master. Většina osob, které tam byly, tak se vydali na ten parikram, na svaté místo, ale Srila Prabhupada radši zůstal a poslouchal přednášku svého duchovního učitele. And later, when in Allahabad, the disciples presented Abhay Charan Day, at that time that was Srila Prabhupada's name, for initiation, Bhaktisiddhanta said, yes, I will accept him because he likes to hear. A později v Allahabadu, když jiní žáci přivedli Abhaya Charana D, což bylo tehdejší Prabhupadovo jméno Bhaktisiddhantovi Saraswatimu pro zasvěcení, tak on říkal, já ho přijmu, protože on umí naslouchat. And this is a great qualification is one who likes to hear. To je důležitá kvalifikace, aby člověk dokázal naslouchat, nebo rád naslouchal. Snigdhasya means of one who is submissive. Snigdhasya znamená toho, který je pokorný. In Bhagavad Gita, Krishna says, Tadvidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattva darshana. Just try to learn the truth by approaching the spiritual master, inquire from him submissively, and render service unto him. The self-realized souls can impart knowledge unto you because they have seen the truth. Bhagavad Gita Krishna říká, snaž se poznat pravdu, takže se obrátíš na duchovního učitele. Pokorně se ho dotazuj a služ mu. Seberealizované duše ti mohou sdělat pravdu, protože ji poznali. The Prabhupada quoted often this verse, Yasya deve para bhaktir yata deve tatagaro tasyaite katita hyarta prakashante mahatmana. That one must have implicit faith in both the spiritual master and Krishna, and then all the imports of Vedic knowledge will be automatically revealed to him. A Prabhupada často citoval ten verš, že člověk musí mít bezvýhradnou víru v duchovního mistra a Krishnu a pak mu bude vyjeven smysl všeho védského poznání. And the word here is used guruvaha, which means plural, the spiritual masters.
Tady je slovo Guravaha, což znamená množné číslo duchovní mistři. So we have many spiritual masters. Máme mnoho duchovních mistrů. There is the Diksha Guru, the one who gives initiation. Je Diksha Guru, ten, který dá zasvěcení. And we have so many Siksha Gurus also. Potom máme také mnoho Shiksha Guru. It's like our Rupa Goswami and the 6 Goswamis of Vrindavan. Rupa Goswami a vůbec 6 Goswami z Vrindavanu. They are among the topmost spiritual masters. To jsou jedni z nejlepších duchovních mistrů. Especially Rupa Goswami, we read Nectar of Devotion and Nectar of Instruction. Zvlášť od Rupy Goswamiho čteme Nektar oddanosti a Nektar pokynu. And we are called Rupa Anugas because we follow in the footsteps of Rupa Goswami. Říká se nám Rupa Nugové, protože kráčíme ve stopách Rupy Goswamiho. And we are in the line of disciplic succession called the Brahma Sampradaya. Patříme k učednické posloupnosti, která se nazývá Brahma Sampradaya. And Krishna spoke to Brahma, Brahma spoke to Narada, the same thing. Narada spoke to Vyasadeva, the same thing. Krishna promlouval k Brahmovi a Brahma řekl Naradovi stejnou věc, Narada řekl stejnou věc Vyasadevovi. Vyasadeva spoke to Madhvacharya, same thing. Vyasadeva řekl Madhvacharyovi stejnou věc. Madhvacharya spoke to his disciples, and this way the disciplic succession goes on presenting the same message. Madhvacharya mluvil se svými žáky a tímhle způsobem se předává v učednické posloupnosti stejné poselství. There's no need to try to add to that message. Není potřeba k tomu poselství nic přidávat. Because the message is already perfect. Že to poselství už je dokonalé. Krishna is full of knowledge and he originates this transcendental line. Krishna je plný poznání a on je původem této transcendentální posloupnosti. So the qualification of the spiritual master is that he presents the same teachings. Takže kvalifikace duchovního mistra je, že on podává stejné učení. And Srila Prabhupada gave the example that the spiritual master is like a postman. Srila Prabhupada dal příklad, že duchovní mistr je jako listonoš. The postman brings the mail and he doesn't open it up and look through it first. Listonoš doručuje poštu a nedělá, že by ji nejdřív otevřel a prohlídl si to. He doesn't look through and make some changes in the mail. Že by ty dopisy procházel a dělal tam různé změny. Nor does he keep certain ones for himself. Nebo některé, že by si nechal sám pro sebe. No, he just delivers the same thing that is supposed to be delivered. On jenom předává tu věc, která se má předat. Unchanged. Nezměněnou. You may say, well, he's not a very dramatic postman. Tak můžete říct, tak to není moc jako dramatický listonoš. Postmen are not supposed to be dramatic. Ale listonoš nemá být dramatický. Right? When you think of a qualification of a postman, you don't think, well, he has to be very dramatic. Když myslíte, jaké má listonoš kvalifikace, tak nemusí být nějaký dramatický. No. He just has to be simple. Jenom musí být jednoduchý. Here. Saumya, he has to be pure and simple. Jako je tady saumya, musí být čistý a jednoduchý. That's what they look for. They find someone who's honest, he's not a thief. Tohle hledají, když najdou někoho, kdo je čestný, není zloděj. Well, that's a spiritual master. A to je duchovní mistr. Same qualifications. Stejné kvalifikace pro někoho. Srila Prabhupada was very dedicated to present exactly what he had been taught. Srila Prabhupada byl tomu velice odevzdaný, předávat právě to, co se naučil. I once had the opportunity to look through some lectures delivered by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati.
Jsem měl jednou příležitost projít si nějaké přednášky, které dával Šrila Bhaktisiddhanta Saraswati. And it was remarkable in that what Srila Prabhupada taught us in his purports and in his lectures was, you could see it was all there from Bhaktisiddhanta. He got everything from it. A bylo velice pozoruhodné, že všechno, co nás Šrila Prabhupada učil ve svých přednáškách a výkladech, tak to převzal přímo od Bhaktisiddhanty Saraswatiho, tam to bylo taky. He often told us that, but it was remarkable to see that actually he did get everything from Bhaktisiddhanta. On nám to často říkal, ale bylo to opravdu zajímavé vidět, že skutečně všechno dostalo od Bhaktisiddhanty Saraswatiho. Now someone might accuse Prabhupada that, you were just presenting what you heard. You didn't think and give your own interpretations. Někdo může Prabhupádu obvinovat, jenom dáváte, co jste slyšel a žádné nepřidáváte k tomu vlastní výklady. No, but the individuality and the personal qualification comes when how one realizes that knowledge. Individualita nebo osobní kvalifikace přichází s tím, jak daná osoba pochopí to poznání. Realizuje to poznání. For example, there is that verse in the Bhagavatam, Kirata hunanda pulinda pulkasha abhira shumba yavanaka sadhayaha yen ye chapapa yadapashrayashaya shudyanti tasmai prabhavishnave namaha. It means that all different types of sinful races can become purified by taking shelter of Krishna consciousness and the devotees. Jako je ve Šrimad Bhagavatamu ten verš, že příslušníci různých hříšných ras se mohou očistit, když přijmou útočiště u vědomí Krishny a oddaných. So Srila Prabhupada took it literally. He took it very seriously that all these races not only could be purified, but they should be purified. Srila Prabhupada to vzal doslova, že tyhle rasy nejenom, že mohou být očištěny, ale měly by být očištěny. So he did it. He went all over the world and gave them Krishna consciousness. Takže to udělal, cestoval po celém světě a dával jim vědomí Krishny. He proved it, that they could become purified. A dokázal to, že mohou být očištěni. Never in the history has there been such a thing as so many mlechas and yavanas becoming Vaishnavas. Se nikdy v historii nestalo, aby se tolik mléčů a jávanů stávalo oddanými. We see that Narad Muni, the story of Narad Muni delivering one hunter is considered such an extraordinary accomplishment that it's given in the scriptures. Jako ten příběh, jak Narada Muni vysvobodil jednoho lovce, je považován za tak výjimečný, že je dáván za příklad v písmech. One hunter. Jednoho lovce. Now how many hunters are here? Kolik je lovců je tady? And how many hunters are all over the world? A kolik lovců je po celém světě? Have been delivered by Srila Prabhupada's efforts. Kteří byli vysvobozeni úsilím Šrily Prabhupády. Not only animal hunters, women hunters, man hunters. Nejenom lovci zvířat, lovci žen, lovci mužů. Lovkyně mužů. So, how great is Srila Prabhupada? Takže jak velký je Srila Prabhupada? Indescribable. Je nepopsatelné. And why? Because he was saumyam. He was simple and pure. A proč? Protože byl saumyam, to znamená čistý a jednoduchý. And veta, he's well conversant. A veta znamená dobře obeznámený. He knew the scriptures well. On dobře znal písma. And that's all he needed to know. A to bylo všechno, co potřeboval vědět. He had so much faith in the Vedic literatures. Měl takovou víru ve védskou literaturu. He even said that his Gurukula, his educational system for children, was complete by just teaching them Bhagavatam. Dokonce říkal, že jeho systém vzdělávání dětí je úplný, když se jenom budou učit Bhagavatam. That's a full education, he said. To je úplné vzdělání, říkal. What do they need anything else for? Proč, k čemu by potřebovali něco jiného? Some devotees asked, should they learn biology and different things? Tak nějací oddaní se ptali, neměli by se učit taky biologii a další věci. So what is the use for all these things? Prabhupada říkal, k čemu tohle všechno je. Just learn Srimad Bhagavatam. Jenom se učte Srimad Bhagavatam. He wrote me also a letter and said that you should try to study
this Krishna consciousness and understand how it's perfect from many different angles of vision. Mě taky napsal dopis, kde měl by studovat tohle vědomí Krišny a zkoumat, jak je dokonalé ze všech různých úhlů pohledu. You see how Krishna consciousness is the perfect sociology. Jsi viděl, jak je vědomí Krišny dokonalá sociologie. Varnashram is the total complete sociological presentation. Varnashrama je úplný sociologický obraz nebo výklad. Everyone's speculating, let's try communism, socialism, capitalism, fascism. Když spekuluje, zkusíme komunismus, socialismus, kapitalismus, fašismus. But Varnashram is the scientific system given by the Supreme Personality of Godhead. Ale Varnashrama je vědecký systém daný nejvyšší osobností božství. So why not try that? Tak proč bychom neskusili to? And on every different department, Srila Prabhupada had complete faith in the Vedic literatures. A v každém jakémkoliv oboru měl Srila Prabhupada plnou víru ve védská písma. He used to even point out, he said, I'm not a scientist, but based on the Vedic literatures, I have challenged the scientists and told them that I don't think they went to the moon. Jako říkal, já nejsem vědec, ale na základě písem jsem byl schopný vyzvat vědce a říkal jsem jim, že nevěřím tomu, že letěli na měsíc. And when the reporter asked him, what do you think of the moon expedition, Prabhupada said, I think it's childish, it's a waste of time. Když se reportér psal, co si myslíte o výpravě na měsíc, tak Prabhupada říkal, já myslím, že to je dětinská ztráta času. And now we see, after spending so much money and so much hoopla, what happens now? There's no talk about the moon anymore. Nobody's gone back to the moon. A vidíme potom, co utratili tolik peněz, tak dnes už o tom nikdo nemluví, už nikdo se tam nechce vrátit a letět znovu na měsíc. I met someone not too long ago, and we were talking about the moon, and this person said, yes, I also have serious doubts that they've gone to the moon. Nedávno jsem mluvil s jednou osobou a on říkal, já mám taky vážné pochyby, že byli na měsíci. This was a learned person. I said, so why is that? To byla učená osoba, tak jsem říkal, a proč? He said, it's very simple. They haven't gone back. A říkal, no to je jednoduché, protože už se tam nevrátili. So this is a common sense. If you've actually gone someplace, well, why wouldn't you go again? Že to dá rozum, když jednou jste na nějakém místě, tak proč byste se tam nevydali ještě znova? Now, Srila Prabhupada got all the blessings of the spiritual masters. Srila Prabhupada dostal všechna požehnání od duchovních mistrů. Anugrahat. Because when the spiritual master sees that the disciple is very humble and serious, then he bestows all of his blessings on the disciple. Když duchovní mistr vidí, že žák je velice pokorný a bere věci vážně, tak mu dá všechna svá požehnání. So not only did Srila Prabhupada get the blessings of his own spiritual master, but also Srila Bhaktivinoda Thakur and the six Goswamis and Lord Chaitanya. Srila Prabhupada dostal požehnání nejen od přímého svého duchovního mistra, ale i od Bhaktivinoda Thakura, od 6 Goswami, od pána Chaitanya. The whole disciplic succession. Od celé učenické posloupnosti. That's why Srila Prabhupada was undefeatable, because he had the complete support of the whole disciplic succession. Proto byl Srila Prabhupada neporazitelný, protože měl podporu celé učenické posloupnosti. Nobody could defeat him. Nikdo ho nemohl porazit. In anything. Ničem. In philosophy, there was no question. Ve filozofii nepřipadal v úvahu. He used to defeat all kinds of philosophers, Mayavadis, religionists, scientists. Porážel filozofii všeho druhu, Mayavadiny a religionisty a vědce. And just based on his transcendental knowledge from the Vedic literatures. Jenom na základě svého transcendentálního poznání z védských písem.
And because of all these qualifications, the whole world has become eager to hear from Srila Prabhupada. Díky tomu, že měl všechny tyhle kvalifikace, tak celý svět by chtěl potom naslouchat od Srila Prabhupády. Someone asked, a reporter asked Srila Prabhupada, what about all the people that are against you? What about all the people that are against you? What do you do about that? Jeden reportér se zeptal Šrily Prabhupády, co všichni ti lidé, co jsou proti vám, co s nima děláte? The reporter meant that there are many people who are cynical and they criticize your movement and they try to stop your movement. Reportér měl na mysli, jako že hodně lidí je cynických a kritizují vaše hnutí a snaží se ho zastavit. So Prabhupada said we are distributing 9 million literatures every year. A Prabhupada říkal, my rozdáváme 9 milionů kusů literatury každý rok. How many is that per day? Takže kolik to vychází na den? 9 million by 300 so 30,000 literature, 40,000 literatures every day. Takže to je, dejme tomu, 40,000 kusů literatury každý den. And say 40,000, say $100,000 a day. A $100,000 denně. In sales. V prodeji. So, if we're selling so many books, then how can you say that they're against us? Takže když prodáváme tolik knížek, jak můžete říkat, že jsou proti nám? They're giving us $100,000 a day. Oni nám dávají $100,000 každý den za naše knížky. So, they're not against us. Tak oni nejsou proti nám. That's how Srila Prabhupada saw it. They're buying the book, so how are they against us? Takhle Prabhupada odpověděl. Oni kupují naše knížky, tak jak to, že jsou proti nám. So, the reporter was astounded. She said, wow, you're really positive. I like that. Ten reportér jako byl žasnul a říkal, vy jste opravdu myslíte pozitivně, to se mně líbí. Yes, those who, if somebody's inimical, then it doesn't matter. Just don't worry about them. Don't bother with them. Prabhupada říkal, když je někdo nepřátelský, tak prostě si jich nevšímáme. The caravan goes on, even if the jackals are barking. Karavan jde dál, i když šakalové štěkají. So we should be completely confident that Srila Prabhupada is bona fide. Bychom měli mít plnou důvěru, že Srila Prabhupada je autorizovaný. And he's properly in the disciplic succession. Takže je správně zařazený do učednické posloupnosti. He followed all the principles of Vaishnavism. Dodržoval všechny zásady Vaishnavismu. He was sleeping about 4 hours per night. Spal asi 4 hodiny za noc. Sometimes he would sleep about 3 hours at night, go to bed at 10, get up at 1. That was his basic program. Někdy, nebo takový jeho základní program byl jít spát v 10 a v 1 hodinu vstát. And then he would sleep another hour during the day. A pak ještě hodinu spal přes den. And he did this as he was traveling all over the world. A to dělal během toho, jak cestoval po celém světě. Went around the world 14 times. 14krát to byl celý svět. He was listed in the Encyclopedia Britannica that he astounded the scholarly world by publishing 84 volumes of Vedic literatures in just 12 years. Je o něm napsáno v Británii encyklopedika Britannica, že v encyklopedii britské, že udivil všechny učence tím, že během 12 let vydal 84 knih vědeckého poznání. One gentleman said, I think you are an incarnation of Vyasadeva. Jeden takový gentleman říkal, já si myslím, že jste inkarnace Vyasadevy. So today we are celebrating Vyas Puja because the spiritual master is the representative of Vyasadeva. A dnes slavíme Vyasa Puju, protože duchovní mistr je představitelem Vyasadevy.
We worship Vyasadeva in the form of the representative of Vyasadeva. Že uctíváme Vyasadevu v podobě jeho představitele. And how many people do you know who produced 84 literatures in 12 years? Kolik lidí znáte, kteří vydali 84 knih za 12 let? And at the same time traveling all over the world at the age of 80. A přitom jako 80 let pořád cestovali po světě. It's a remarkable accomplishment. Že to je pozoruhodný úspěch. Srila Prabhupada considered that his books were the basis of the whole Krishna consciousness movement. Srila Prabhupada považoval své knihy za základ celého hnutí pro vědomí Krishny. And that our success was based on the books. A říkal, že náš úspěch se zakládá na knihách. Whatever appreciation that our movement has is due to these books. Všechno ocenění, které si naše hnutí získává, je díky těmto knihám. So many gurus and swamis came over from India and they collected a following. Tolik gurů a swamích přijelo z Indie a získali si tolik následovníků. Many cheap followers. Spoustu laciných následovníků. And they speak some flowery words. Říkali nějaká květnatá slova. But there's no substance. Ale nebyla v tom žádná podstata. They're not, as Prabhupada would say, they're not standard. Prabhupada říkal, oni nemají standard. They just make something up. Jenom si něco vyrobí. So it won't stand. Co nebude mít trvání. It won't remain. To nezůstane. But Srila Prabhupada didn't make anything up. Ale Srila Prabhupada si sám nic nevymyšlel. He wrote everything down. Jenom to všechno sepsal. He said, I've given everything in my books. Říkal, já jsem dal všechno ve svých knihách. I have nothing further to say. Už nemám víc, co bych řekl. He would use these books for everything. Používal tyhle knihy ke všemu. He used the books, first of all, for making devotees. Především je používal k tomu, aby dělal oddané. Then he used the books for educating the devotees. To mi používal, aby vzdělával oddané. Then he used the books for educating the rest of society. To mi používal, aby vzdělával zbytek společnosti. He used the books for economic purposes to support all the to support his movement. Používal knihy jako pro ekonomickou podporu svého hnutí. That's how money came in, through sale of books. Prodejem knih přicházely peníze. And with the money he organized temples and so many things. A s těmi potom organizoval chrámy a další věci. When he started his life membership program in India, když začal svůj program životního členství v Indii, he gave them books. He asked them to become life members for 1,111 rupees, and he gave them books. Tak jim dával knihy, požádali, aby se stali životními členy za 1111 rupí a dal jim knihy. And when there was a court case, big court case in the United States, a když byl ve Spojených státech velký soudní proces, the Supreme Court, they had received some complaint, and so the accusation was that the Hare Krishna movement is brainwashing young people. Nejvyšší soud dostal nějaké stížnosti a bylo tam obvinění, že hnutí Hare Krishna vymývá mladým lidem mozky. So Srila Prabhupada said, okay, here's what you do. You take all these books in and set them on the table in front of the judge. Srila Prabhupada říkal, no dobře, tak udělejte to takhle, vezměte všechny knížky a takhle je dejte na stůl před soudce. And say, Your Honor, we plead not guilty, and our evidence is these books. You kindly read all the books and then give your decision. A řekněte, vážený soude, my nejsme vinni a tady svědectví jsou tyhle knihy, takže si přečtěte všechny knihy a potom dejte svoje rozhodnutí. Judge said, okay, all right. It's bona fide religion. A soudce řekl, dobře, je to pravé náboženství. You have to read all the books, then give your decision. Jenom přečtěte si všechny knížky a potom rozhodujte. Scholars, the professors, when they read the books, they're very much impressed. Že když různí učenci a profesoři čtou knížky, tak to na ně dělá obrovský dojem. Even though they may be looking at it from a not necessarily transcendental point of view. Když se na to nedívají nutně z transcendentálního pohledu. They're looking at the scholarship and the Sanskrit and the historical references, and they're looking at all those things. Dívají se na sanskrit, na prostě z učeneckého pohledu, na ty historické odkazy a takové věci. But even from that point of view, they're just totally impressed. A i z tohohle pohledu jsou úplně úžaslí. They say, he's a great scholar.
Říkají, to je velký učenec. We're so happy that Srimad Bhagavatam now is rendered in this language. Jsme tak šťastní, že je teď Srimad Bhagavatam dostupný v tomto jazyce. In Czech, how many Bhagavatams do we? Is it all finished? Kolik máme? 7th canto. Teď máme v češtině 7. zpěv v tisku. So have any of you met with professors? Jste se setkali s nějakými profesory? And they're happy that the Bhagavatam is coming out in the Czech language? Jsou rádi, že to vychází v češtině, tak někteří ano. It's they consider it very prestigious that such a important Vedic literature is coming now in their language. To většinou považují za velice prestižní záležitost, že taková významná kniha vychází v jejich jazyce. And sometimes our parents or family members may think, what are you doing? Why are you getting into this? Někdy taky naše rodiče a příbuzní si můžou říkat, co to děláte, proč se tady do toho pouštíte. Well, just give them the books. Tak jim dejte knížky. Say, please take a look through these books and you'll see what I'm doing, if it's a bad thing or a good thing. Řekněte, jenom se podívejte tady na ty knížky a uvidíte, co já dělám, jestli to je dobré nebo špatné. Prabhupada considered his most important contribution was this literature. Prabhupada považoval za svůj nejdůležitější přínos tyto knihy. And he considered distribution of this literature to be the most important work of the society. A rozdávání těchto knih považoval za nejdůležitější činnost naší společnosti. Whenever there's problems or difficulties, if we take shelter of these literatures, then everything will be all right. Vždycky, když vzniknou nějaké problémy a potíže, tak když vezmeme útočiště tady v té transcendentální literatuře, tak všechno bude v pořádku. He said that his purports were his transcendental ecstasies. Řekl, že jeho výklady byly jeho transcendentální extáze. Sometimes people ask, well, why do we need the purports? We can just take the verses. Když lidi říkají, k čemu potřebujeme ty výklady, když stačí, když si vezmeme verše. I know some people like that, they say. Já znám takové I lidi. like the verses, but the purports, I don't want any interpretations. Říkají, no, já mám rád verše, ale jako ty výklady já nechci žádné interpretace. I want to get it directly. Já to chci přímo. But the problem is that without Srila Prabhupada's purports, we won't understand it. Problém je, že bez Prabhupádových výkladů bychom nic nechápali. Because it's not the system. To není systém předepsaný. Here the word is used guhyam. Guhyam means secret. Tady je použito slovo guhyam, což znamená tajemství. So without the grace of the spiritual master, no one can understand the secret of transcendental knowledge. Že bez milosti duchovního mistra nikdo nemůže pochopit tajemství duchovního poznání. So Srila Prabhupada appeared in 1896 on this day. That's 104 years ago. Srila Prabhupada přišel na tento svět v roce 1896 na tento den, což znamená před 104 lety. That also happened to be the same year that Srila Bhaktivinoda Thakur sent his books, Sri Chaitanya, His Life and Precepts. He sent that book to McGill University in Canada. Shodou okolností to byl stejný rok, kdy Bhaktivinoda Thakur poslal svou knihu Sri Chaitanya a jeho života učení na McGillovou univerzitu v Kanadě. Prabhupada considered that a very significant coincidence that the same year that the message of Lord Chaitanya was going to the west, he also appeared. Prabhupada to považoval za velice důležitou shodu okolností, že ten samý rok, kdy poprvé učení pána Chaitanya putovalo na západ, tak on zároveň přišel na tento svět. And Srila Prabhupada's parents were both devotees of Krishna. A oba rodiče Srila Prabhupády byli oddaní Krishny. Gaudiya Vaishnavas. Byli Gaudiya Vaishnavové. So Gaudiya Vaishnava means not only Vaishnava, not only devotee of Krishna, but also devotee of Lord Chaitanya. Gaudiya Vaishnava znamená nejen oddaný pána Krishny, ale také oddaný pána Chaitanya. There are some persons who are devotees of Krishna, but they don't know about Lord Chaitanya. Existují lidé, kteří jsou oddanými pána Krishny, ale nevědí nic o pánu Chaitanya. So their understanding of Krishna is still not complete. Takže jejich pochopení Krishny pořád ještě není úplné. And Prabhupada had some other family members, other children were in the family.
Prabhupád měl další ještě příbuzné, další děti byly v té rodině. He had older sisters and he had a younger sister also. Měl starší sestry a jednu mladší sestru. His younger sister was, she also became a pure devotee. Mladší sestra se také stala čistou vodanou. Bhavatarini. Bhavatarini. Maybe some of you, did any of you ever meet her? Nepotkal se někdo z vás s ní? Pishima. Říká se jí Pishima. She used to come to the Mayapur festivals, and so we would see her. She looked strikingly like Srila Prabhupada. Ona přijížděla na Mayapurské festivaly, kde jsme ji mohli vidět, a ona překvapivě vypadala stejně jak Srila Prabhupada. Her face, when you see her face, you're shocked because she looked just like Srila Prabhupada. Že když vidíte její obličej, tak jste šokovaní, protože vypadá stejně jak Prabhupada. She was very nice devotee also. Velice pěkná oddaná. And she was completely dedicated to Srila Prabhupada. Byla úplně odezdaná Srilovi Prabhupádovi. She always wanted to be with him. Pořád chtěla být s ním. She was always cooking for him, and she couldn't speak English, but she liked to be just in the room where Srila Prabhupada was with the devotees. Pořád pro něj vařila, sice neuměla anglicky, ale pořád se jí líbilo být v té místnosti, kde Prabhupada mluvil s oddaným. Prabhupada said he was the pet son of his family. Prabhupada říkal, že on byl jako oblíbený syn svých rodičů. His father was very lenient. Jeho otec byl velice schovívavý. He would give whatever Abhay wanted, whatever Prabhupada wanted, his father would give him. Cokoliv Abhay Prabhupada chtěl, tak mu jeho otec dal. Prabhupada, as a boy, he wanted a Rath cart. He wanted to have his own Rath Yatra. Jako malý chlapec Prabhupada chtěl mít svůj vlastní vůz a provádět Rathayatru. So his father went and purchased a little cart for him. Takže otec šel a koupil pro něj malý vůz. And Prabhupada, at around age 5, he held his own Rath Yatra festival. A Prabhupada okolo 5 let už pořádal vlastní Rathayatru. He organized the whole thing. Celou věc organizoval. You can see Prabhupada was a good organizer, even from young age. Můžete vidět, že už od malička byl Prabhupada dobrý organizátor. And always connected with Krishna. Pořád je spojení s Krishnou. And his father gave him little deities to worship also. Jeho otec mu taky dal malá božstva, aby je uctíval. Prabhupada said he remembers when he was in the perambulator, which is like a little trolley that they, for babies, a baby carriage. He was sitting in the baby carriage with another little friend. And they would put the baby carriage in front of Radha Govinda, the deities, and they would just meditate on the deities for hours. Prabhupada said, I just meditated on the deities for hours. Prabhupada říkal, že ještě v kočárku, ještě s jiným nějakým chlapečkem je postavili ten kočárek před božstva Radha Govindy a že on vzpomínal, že na ně hodiny koukali a meditoval o božstvech. Usually little, babies in one of those carriages, they don't really meditate on anything particular. Většinou malé děti v kočárcích o ničem jako přímo konkrétně nemeditují. No, they don't really see, but Prabhupada was meditating upon the deities. Pořádně ani nevidí, co okolo je, a Prabhupada ale meditoval o božstvech. So his father hired a professional mridanga player to teach Prabhupada how to play mridanga. Jeho otec taky platil profesionálního hráče na mridangu, aby naučil Prabhupádu hrát. His mother was a little more inclined that he get his education, regular education. Matka trochu víc, spíš by radši chtěla, aby získal obvyklé vzdělání. But Prabhupada didn't like to go to school very much. Prabhupada nechodil moc rád do školy. So he would hide. He would go and not go to school. Tak se někde schoval a nešel do školy. So then his mother would sometimes complain to Abhay's father. A matka si potom někdy stěžovala Abhayovu otci. Your son is not going to school. Tvůj syn nechodí do školy. He's just hiding. Jenom se schovává. So then his father would say, Abhay, is that true? A tak otec řekl, je to pravda, Abhay? And Abhay would say, I'll go tomorrow, Prabhupada. A tak Abhay I'll go tomorrow, father. Abhay řekl, no ale zítra půjdu, táto. So the father said, yeah, okay, he's going tomorrow. tak otec řekl, no vidíš, tak to je v pořádku, zítra už půjde. But he never went. Jenže on stejně nešel. So the mother, she actually hired a man to come and take Abhay to school every day.
Takže matka začala platit nějakého člověka, aby odváděl Abhaya až do školy. She was thinking that he'll become a advocate, a barrister in England. She was thinking he would go to England and become a barrister. Myslela si, že by měl jít do Anglie a vystudovat na právníka. Prabhupada's father said, no, my son will never go to England. Ale jeho otec řekl, ne, můj syn nikdy nepojede do Anglie. Become a barrister. Stát se tam právníkem. No, I don't want him to become ruined. Já nechci, aby byl takhle zničen. So, Prabhupada's father, he was doing puja. That was his main thing, was puja. A to byla hlavní věc, kterou dělal Prabhupádův otec, byla puja. In the morning, puja. Ráno i večer dělal puju. Children, we would be sleeping and we'd hear the bell ringing. Late at night, he'd be offering puja. Prabhupád říkal, jako děti jsme už byli v posteli a pozdě v noci jsme slyšeli otec, jak cinká zvonkem, dělá puju. Every day, Prabhupada's father would invite guests to come for prasadam to his house. A každý den Prabhupádův otec zval hosty, aby přišli do jejich domu na prasadam. At least 4 guests every day. Aspoň 4 hostí každý den. And he especially liked to invite saintly persons. A zvlášť rád zval svaté osoby. And then he would request them, please give me the benediction that my son becomes a great devotee of Srimati Radharani. Potom je vždycky žádal, prosím vás, dejte mě poženání, že z mého syna bude velký oddaný Srimati Radharani. That was his desire. To byla jeho touha. So, Srila Prabhupada went through the British school system. Srila Prabhupada prošel britským školským systémem. And he also went to Scottish Churches College. Taky chodil na vysokou školu, která patřila ke skotské církvi. In Calcutta. There are 2 main universities in Calcutta, and that is one of them. V Kalkatě jsou 2 hlavní univerzity a tohle je jedna z nich. And Srila Prabhupada, he completed his studies, but because he was following Gandhi, he decided to reject his receiving of the degree, the diploma. Srila Prabhupada sice dostudoval, ale byl tenkrát stoupencem Gandhiho a tak odmítl jít si pro diplom. He liked Gandhi because Gandhi wasn't in favor of Western principles. He was interested more in the traditional Vedic principles. Gandhi se mu líbil, protože odmítal, nebyl příznivcem západních principů, ale radši stoupencem místo toho z tradičních indických. That was why Prabhupada was attracted to him. A proto k němu byl Prabhupada přitahován. Because Gandhi was not in favor of, for example, using British-made goods, British manufactured items. Že Gandhi například nebyl příznivcem používání zboží vyrobeného v Anglii. He was in favor of cottage industries. You know, we produce our own necessities here. Ale místo toho chtěl, aby si všechno vyráběli lidé v Indii sami. That was why. It wasn't that he thought that Gandhi's philosophy was necessarily perfect. Tak on si nemyslel, že by Gandhiho filozofie byla dokonalá. But it was better than the other things that were being offered. Ale bylo to lepší než všechno ostatní, co se nabízelo. So he was following that. Takže následoval to. And then he was married. Prabhupada married at the age of 21. Se oženil, když mu bylo 21 let. They arranged. He was in college at that time, 3rd year college. V té době studoval 3. ročník na té univerzitě. His wife was 11 years old. Jeho manželce bylo 11. And actually Prabhupada had a different girl in mind to marry. A Prabhupada on myslel na jinou dívku, že by se s ní oženil. But his parents had this particular girl, and this Radharani. Her name was Radharani. They had her in mind. Ale rodiče pro něj chtěli tuhle dívku, která se jmenovala Radharani. So Prabhupada found that he had another girl in mind that he found more attractive. Ale Prabhupada si myslel, ta jiná dívka, na kterou on myslel, takže je přitažlivější. He told his father, I'm not so attracted to this lady. A řekl svému otci, tato dívka mě moc nepřitahuje. Prabhupada said, better you marry the one you're not so attracted to.
Ten otec mu říkal, no radši se ožeň s tou, která tě tolik nepřitahuje. Otherwise you'll never be able to renounce. Že jinak se nikdy nebudeš schopný zříct. So Prabhupada said, okay, he accepted that. Tak Prabhupada řekl, dobře, no, a přijmul to. Then one day, one of his friends, Surendranath Malik, he said, there's a sadhu I would like you to meet. A jednoho dne jeden jeho přítel, Surendranath Malik, říkal, je tady jeden sadhu a já bych byl rád, aby se s ním sešel. But Prabhupada by that time, he was 21 years old. Let's see, no, this was in 1922, so he was 25 years old. To bylo v roce 22, takže už mu bylo 25 let. By this time, he was a little experienced. He had seen all the so-called sadhus that had come to his father's house. A tou dobou Prabhupada už měl svoje zkušenosti s různými sadhy, kteří chodili do domu jeho otce. He wasn't very impressed. A nebyl z nich nějak moc nadšený. So he had made his own decision by that time that, yes, of course I believe in all these things, but what's being presented now, these people, they're not very bona fide. Takže už si udělal takové rozhodnutí, že já sice tyhle věci jako věřím tomu, té filozofii a tak dále, ale to, co předkládají tady ty lidé, to není moc autorizované. He had even seen that there were some men that in the morning they would change clothes and they would put on saffron cloth and they would go out begging like sannyasis. Viděl dokonce nějaké lidi, kteří si ráno na sebe vzali šafránové oblečení a chodili žebrat jako sannyasini. And then afterwards they would go back to their families with the money. Potom se vrátili s penězmi za svou rodinou. So they weren't real sannyasis, but they just put on the dress. To nebyli praví sannyasini, jenom se tak oblíkli. It was good for begging business. Že to bylo dobré pro žebrání. So he wasn't very impressed. Takže z toho nebyl moc So he nadšený. told his friend, no, I don't want to see any sadhus. Řekl svému příteli, ne, já už nechci vidět žádné sadhu. I'm not interested. Mě to nezajímá. No, this sadhu is different. You must come and see him. On říkal, ne, tenhle sadhu je jiný. No, I'm not interested. Ne, mě to nezajímá. So then he pulled him, said, no, I want you to come. He pulled him by the arm. Come. On ho tam táhnul za ruku, ne, já chci, abys šel. So finally he brought Prabhupada there to see Bhaktisiddhanta. Tak nakonec přijeli Prabhupádu, aby viděl Bhaktisiddhantu. And the two young men, they paid their dandabats when they saw Bhaktisiddhanta. A oba mladíci, když viděli Bhaktisiddhantu, tak udělali dandavat. That's Vedic culture. To je védská kultura. They knew that in Vedic culture, when you come before a sadhu, saintly person, you pay your obeisances. Viděli, podle védské kultury, když přijdete před nějakého světce, tak dáte poklony. But before they got up, even, while they were still in the dandavat position, Bhaktisiddhanta started giving them instructions. A ještě než se zvedli, ještě pořád leželi v tom dandavatu, tak už jim Bhaktisiddhanta začal dávat pokyny. You, young men, you're intelligent, learned men, you should take this message of Chaitanya Mahaprabhu and spread it all over the world in the English language. Vy dva mladíci tam, vy jste inteligentní, vzdělaní chlapci, tak byste měli přijmout poselství Chaitanya Mahaprabhu a šířit do po světě v anglickém jazyce. So Prabhupada was still getting up when he hadn't even gotten up yet. A Prabhupada se ještě ani nezvednul. Already he was being given some instruction. A už dostával pokyn. So he argued with him. A tak začal argumentovat. He was debating, presenting Gandhian philosophy. Debatovat, začal prezentovat Gandhiho a filozofii. But Prabhupada said, he defeated me completely. A potom řekl Prabhupada, ale mě totálně porazil. And I was completely convinced. A já jsem úplně přesvědčený. And afterwards, his friend said, so what did you think of this sadhu? Takže potom se ten přítel zeptal, tak co si o tom sadhu, co si o něm myslíš? Yes, Lord Chaitanya's movement is in the right hands. Tak on říkal, ano, hnutí pána Chaitanya je v pravých rukách. And it will spread all over the world. A rozšíří se po celém světě. So Prabhupada said that at that moment he accepted him as his spiritual master, not officially, but in his heart. Prabhupada řekl, že v tu chvíli ho přijal za svého duchovního mistra, ne oficiálně, ale v srdci. And from that point on, he always meditated upon how to execute his instructions. A od té chvíle pořád meditoval o tom, jak naplnit jeho pokyn. So Srila Prabhupada was working in the pharmaceutical business. A Srila Prabhupada pracoval v lékárnickém průmyslu. And he was working for Dr. Bose, Mr. Bose. Pro pana Boseho pracoval. And at one point, the owner, he made him
the sales representative for a certain part of India. Potom v jednom momentě ho ten majitel udělal zástupcem, prostě zprostředkovatelem prodeje pro severní Indii. And Srila Prabhupada became very, very successful. A Srila Prabhupada začal dosahovat velkých úspěchů. In fact, there was an astrologer at one time said that he should have been as wealthy as Birla. A vlastně jeden astrolog o něm prohlásil, že on mohl mít stejné bohatství jako Birla. Birla was one of the wealthiest men in India. To je jeden z nejbohatších lidí v Indii. Of course, another thing is there was another astrological chart, and it said that Srila Prabhupada, at the age of 70, he would go across the sea and he would open up 108 temples. Ale jiná astrologická předpověď byla, že Prabhupada, až mu bude 70 let, tak přejede přes moře a otevře 108 chrámů. So that also happened. To se taky stalo. So Prabhupada's business was flourishing. Takže Prabhupádův obchod zkvětal. And he told how at one point all the biggest chemical companies in India wanted to have him as their sole agent. Říkal, v jednu chvíli všechny chemické továrny v Indii ho chtěli mít jako svého výhradního zástupce. And they were offering him extraordinary amounts of money. A nabízeli mu dost velké obnosy. But he said, this is what he said. He said, but I was young and puffed up. A on říkal, no já jsem byl mladý a nafoukaný. And I wouldn't accept their offers. Tak jsem nepřijal jejich nabídky. I set my own offer and they wouldn't come up to that, so I didn't accept their offer. Já jsem jim řekl svoje požadavky a oni na to nepřistoupili, jak jsem to nepřijal. He pointed that out about himself, that was a mistake. Tak to o sobě říkal, že udělal takovou chybu. He was initiated in 1933 in Allahabad. Potom dostal zasvěcení v roce 1933 v Allahabadu. When he was born, he was given the name Abhay Charan. Při narození dostal jméno Abhay Charan. That means the fearless lotus feet. To znamená nebojácný lotosový květ. So Bhaktisiddhanta kept the same name. Oh yeah. Lotosové nohy. He kept the same, when he initiated him, he kept the same name. He said, okay, Abhay Charan Arvinda means lotus-eyed. Arvinda means eyes. A při zasvěcení dostal prakticky stejné jméno od Bhaktisiddhanty, jenom se tam Abhay Charan Arvinda. Charanaravinda, což znamená lotosové oči. So that was his initiated name, Abhay Charan Arvinda Das. Takže to bylo jméno, které dostal při zasvěcení, Abhay Charanaravinda Das. And Bhaktisiddhanta disappeared in 1936. A Bhaktisiddhanta opustil tento svět v roce 1936. And his father also disappeared around that time. Taky tou dobou Prabhupádův otec zemřel. So Prabhupada had to take charge of basically the whole family. Of course his mother had passed away even earlier. Potom se Prabhupáda musel starat o celou rodinu, jinak matka už opustila tělo dřív. But now he had to take care of not only his wife and his own children, he had 5 children, but he had to take care of his sister and some of the other members of the family. A takže teď se musel starat nejenom o svou rodinu s vlastními 5 dětmi, ale taky o sestru a další příbuzné. He visited with Srila Prabhupada, with Bhaktisiddhanta in Vrindavan, and sometimes when he would go on parikram. Jezdil do Vrindavanu společně s Bhaktisiddhantou Saraswatim, někdy chodili na parikram. Bhaktisiddhanta told him confidentially that if you ever get money, print books. Říkal, že Bhaktisiddhanta mu v důvěrnosti řekl, jakmile někdy získáš peníze, tak tiskni knížky. He confided because he could understand that Srila Prabhupada was a very sincere and pure disciple. Že měl tohle mu to s důvěrou svěřil, protože chápal, že Prabhupada je velice čistý a upřímný žák. He said, they're quarreling. Since we got this marble temple in Bagh Bazaar in Calcutta, now the leading members are quarreling who will have which room. Od té doby, co jsme získali ten
mramorový chrám na Bhag Bazar v Kalkatě, tak se hádají, kdo bude mít kterou místnost. Even in my presence, he said, they're quarreling. Dokonce i přede mnou se hádají. He said, later there will be fire. Tak vypukne tady požár. He said, I would prefer to take the marble off the walls and sell it and print books. Říkal, já bych radši strhal ten mramor ze zdí a prodal ho, aby tisknul knížky. So in this way he discussed many things with Prabhupada. Takže takhle diskutoval hodně věcí s Prabhupádou. Once, when Prabhupada was listening to a lecture by Bhaktisiddhanta, he was chastised. No, když Prabhupáda poslouchal přednášku Bhaktisiddhanty, tak dostal vynadáno. Bhaktisiddhanta used to lecture for a long time. Bhaktisiddhanta dával velice dlouhé přednášky. Several hours. Několik hodin. And he spoke very high philosophy. His language was very sophisticated. Mluvil vysokou filozofii, velice sofistikovaným jazykem. Prabhupada said, I could only understand maybe 25%. Prabhupada říkal, já jsem z toho chápal snad jenom 25%. And there were some people in the audience who didn't even speak the same language, but they were just sitting, just to get the vibration. A mezi těmi posluchači byli někteří lidé, kteří ani nerozuměli jazyku, ale jenom tam seděli, aby získávali ty vibrace. So once Prabhupada was listening to a lecture and there was another man sitting next to him. Jednou Prabhupada poslouchal přednášku a vedle něj seděl nějaký člověk. And that man asked him, asked him something. A ten člověk něco zašeptal, se ho zeptal. And so Srila Prabhupada, was listening to the man whispering. A tak Prabhupada poslouchal, co mu ten člověk šeptá. And just then Bhaktisiddhanta said, he spoke to the man next to him. He said, such and such Babu. Babu means respectable gentleman. Such and such Babu. Do you think you have purchased me by your donations? A tak v tu chvíli Prabhupada, Bhaktisiddhanta Saraswati promluvil při přednášce k tomu muži vedle Prabhupády. Ty Babu, což znamená pane, ty si myslíš, že jsi s něj koupil svými příspěvky? First he chastised the man next to Prabhupada. Nejdřív vynadal tomu člověku vedle Prabhupády. Then he turned to Prabhupada and said, and you, Abai, if you think you're so learned, would you like to come up here and speak in my place? A potom se obratil na Prabhupádu a říkal, a ty Abhai, ty myslíš, že jsi tak učený, tak nechceš tady přijít a dávat přednášku místo mě? So Prabhupada said he felt devastated, but he appreciated the criticism. Takže Prabhupada říkal, že se připadal úplně odrovnaný, ale velice to oceňoval, takovou kritiku. The Guru also, as well as the praise. Že bych si měli taky vážit nadávek nebo trestu od Guru a stejně jako chvály. So, I think, should we stop now? All right. Not now exactly, but well then, then Srila Prabhupada, he was trying to preach. He started the Back to Godhead magazine in 1944. Takže Srila Prabhupada se snažil kázat a v roce 1944 založil časopis Back to Godhead. What language do you think he started it in? Co myslíte, v jakém jazyce to začal vydávat? His first language was Bengali. Jeho první jazyk byla bengalština. He also learned Hindi. Taky se naučil hindi. And he also knew English. Taky znal angličtinu. And he knew Sanskrit also. A znal taky sanskrit. So which of those languages do you think he started his Back to Godhead? V kterém z těchto jazyků myslíte, že začal vydávat svůj časopis? English. Yes. Why? V angličtině. A proč? Yes, because his guru told him to preach in English. To byl jeho pokyn jeho guru, aby kázal v angličtině. And he was supporting it by his own business. A financoval to ze svých obchodů. And he tried to start one center in Jhansi, which is not too far from Vrindavan. A chtěl založit středisko v Jhansi, což není daleko od Vrindavan. And he made his first disciple there, Prabhakar. A tam měl prvního žáka, Prabhakar. He was a Sanskrit student. To byl student sanskritu.
But there was some intrigue. They received a very nice building for using as a center, but then some politicians, they took it away. Získali pěknou budovu, které mohli by používat jako středisko, ale nějakými intrikami to politici připravili. So then he gave up on that idea. Tak prostě se té představy zřekl. And by this time, he was getting older, in his 50s. Tou dobou už začal stárnout, už mu bylo táhlo přes 50. And unfortunately, fortunately, his wife, she had sold Srila Prabhupada's Bhagavatams for purchasing tea. A na neštěstí nebo naštěstí jeho manželka prodala Prabhupadovi Bhagavatamy, aby si koupila čaj za to. So Prabhupada was very upset about that. Prabhupadu to velice rozčililo. And he told her that she had to give up this tea, or she had to make her decision. It was either tea or her husband, one or the other. Řekl jí, že si musí vybrat buď to čaj nebo její manžel. So she chose tea. Ona si vybrala čaj. So Prabhupada took that as an indication that he should enter into the vanaprastha stage of life. Takže Prabhupada to přijal jako, že to naznačuje, že už by měl přijmout stav vanaprasty. And later he took sannyas also. Později přijal taky sannyas. One of his godbrothers encouraged him that you should take sannyas. Jeden z jeho duchovních bratrů ho pořád pozbuzoval, aby přijal sannyas. So he took it sannyas, and then he moved to Vrindavan. Takže přijal sannyas, přestěhoval se do Vrindavanu. And someone told him that you're writing magazines, but people take books more seriously because they last, they stay. Tomu někdo řekl, že vydáváte časopisy, ale knížky berou lidi víc vážně, protože to je trvalá věc. So then he began working on Srimad Bhagavatam. Tak tehdy začal pracovat na Srimad Bhagavatam. And then at the age of 69, when he had these 3 volumes published, then he decided to go to America. A když mu bylo 69 let a měl vytisknuté 3 díly Bhagavatamu, tak se rozhodl jet do Ameriky. Srila Prabhupada ki jai, Sri Vyasa Puja ki jai.